No pokusil bych se, že jo. Vlastně jako tenhle koncept je docela jiný přístup k tomu stravování. Je to o tom naučit se zase vařit z prvotních surovin, protože my jsme často zvyklí, že prostě koupím něco v Pixle, uvařím těstoviny a takhle to do nich mrsknu. Ale v tom samozřejmě zdraví netkví, že jo. A tam samozřejmě ti utíká i spousta peněz, protože ty zpracované suroviny jsou jako dražší. Takže nejdřív bych ho zkusil naučit trošku, jako jak přemýšlet o tom vaření, jak prostě si jako zajít na to, že třeba si namočím fazole den předem a tak. Vysvětlil bych mu samozřejmě proč, bez toho proč, prostě člověk jako ani kuře nehrabe, takže když ví proč, má jíst zdravě, tak jako má jinou motivaci. No a co bych mu chtěl předat je, ať se ptá, ať vlastně jako zjišťuje víc informací, že jo. My spoustu věcí přijímáme jako na základě toho, jak jsou nám řečeny, ale málo jako zpochybňujeme. Vlastně to kritické myšlení je slyšet ze všech stran, tak já bych jenom říkal jako reálně ho dělej, reálně se ptej, proč bych prostě měl jíst jako tohle, proč mi jako říkáš, že je to nejlepší pro mý zdraví, co je za tím claimem. Tak to je ta osvěta, co bych mu zkusil předat. Ptej se, prostě víc se zajímej o základní věci, úplně základní věci jako jídlo a spaní a tyhle ty prostě věci, co vlastně jsou pro nás strašně důležitý a bereme jako samozřejmosti. Jo, stává se to, protože a je to vždycky zajímavý vidět jako pohled toho člověka. Vlastně jakoby, co je zase ten jeho svět a ano, na ano. Očima. Ze které strany on vlastně jakoby na to kouká a jako stane se mi to, no. Mně se to většinou stane, protože jako rád sdílím to, jak to tady funguje a proč to děláme. Takže jo, zaseknu se tady. Mně se to většinou stane, protože jako rád sdílím to, jak to tady funguje a proč to děláme. Takže jo, zaseknu se tady. Předpokládám, že tě to baví. Jo, rozhodně. Jakoby sem chodí milí lidi, kteří jsou jakoby už nakoupený, protože je to zajímá. Málo kdy se tady konfrontuješ s člověkem, který jako přiběhl pro koláč a ještě ti chce vynadat, že jsi pomalej. To se jako, máme jako štěstí na dobrý zákazníky, to musím zaklepat. Obchod je komunita, že jo? To je prostě něco, co vytváří kolem sebe takovou jako přátelskou atmosféru a ty lidi to přitahuje vlastně, jako svý k svému sedá. A my jsme si proto vytvořili obchod, aby ty jako příjemný a vědomně žijící lidi k nám našli cestu. Hele, od té doby, co jsem se vlastně jako do hloubky pustil do tématu ekologie a udržitelnosti a potravin a tak, tak se to dost polarizovalo. Jsou lidi, kteří vlastně jako jsou jako nadšený z toho, co dělám a jako rádi spolu se mnou diskutujou a vlastně jako sami si hledají tu cestu ke svýmu já, k tomu jako co je ten jejich obor, který je fakt jako který budou milovat. No a pak jsou lidi, kteří řekli, že jsem blázen a jako terorista a prostě jako vlastně to přátelství nějakým způsobem skončilo, protože tím, jak já jsem jako došel do nějaký hloubky a oni chtějí zůstat v tom jako jednodušším a rychlejším světě, tak nějak nám došly témata, no, k tomu rozhovoru a rozešli jsme se v dobrým, ale vlastně jako jsme se posunuli jinam. Jo, byl to asi dobrý test. Jako, jo, s tím souhlasím, že vlastně jako ty kamarádi, kteří zůstali, tak vlastně byli moje nejlepší kamarádi, že jo. Takže jako... Ale já v to doufám. Já jako taky jsem samozřejmě chlap a taky jsem jako ješitnej, takže taky vlastně potřebuju to ego krmit. A to být platnej pro mě, to jako pomáhat, je jako super. Prostě já vlastně jako... Jsem nadšenej, že můžu jako s něčím pomoct a že tenhle ten podnik není založený pro to, aby vydělal prachy. Tenhle ten podnik je založený jako služba vlastně té komunitě, ve které, nebo té čtvrti, ve které funguje, takže jako být platnej pro mě je jako dobrá droga. Ty jo, to je zajímavý. Hele, nás jako úspěšně ignorujou, i když my se s nima snažíme komunikovat. Když se budeme jako bavit o ekologii a ne čistě o bezobalových obchodech, tak samozřejmě jako jsou tady politický reprezentanti, kteří mě jako fakt pijou krev. Prostě, jestli můžu jmenovat, tak Andrej Babiš je prostě podle mě úplně ostudná osobnost pro tuhle tu republiku, protože prostě jeho biznis je založený na tom, že nám tady
s prominutím posere budoucnost. Ano. A takovýhle pijavice vlastně jako nemají v tom státě co dělat na těch pozicích, kde můžou něco ovlivnit, ale ve výsledku ani v těch jako komunitách, kde žijou. Prostě my bychom neměli dovolit, aby lidi, kteří žijou z krátkodobýho zisku a jejich strategie je vytěžit a odejít, tak aby dostali vůbec jakýkoliv slovo. Hele, jako jeden, dva určitě vypíchnu, ale jako souhlas, jako říkáš to dobře, jo, prostě já jsem tady v tom jako konceptu zodpovědný za kvalitu potravin, jsem zodpovědný za komunikaci vlastně jako s našima dodavatelema, farmářema a tak. A takže jsem vlastně jako hrdej na to, že i mně a i celému týmu se podařilo najít prostě to portfolio produktů, za kterým asi můžeme stát. Že prostě když někdo přijde a řekne, co je tady to, tak já mu to řeknu a nebudu se stydět mu to vysvětlit. Že tam není jako podle mě nic, co bych mu řekl, že hele, tyjo, to s tím nejsme spokojení úplně. Ale co bych vypíchnul, tak mléční produkty. Já když jsem jako ochutnal mlíko, které je ještě opravdu mlíko, tak ráno snídám půl litr kakaa každý den. To je prostě pecka úplně. To kakao, který má jako 20 až 22% jako toho kakaového másla a to mlíko, které je fakt jako od krávy rovnou sem, tak to bych vypích. Jako Ranch Bělečko je prostě náš nejlepší dodavatel mléčných produktů a je to i skvělý chlap. Hele, jasně, trendu jako veganských alternativ se asi teda můžem vyhnout, ale je to taky diskuze na hrozně dlouho vlastně. Ale jako opravdický mlíko je mlíko, který nebylo průmyslově zpracovaný. Tam je důležitý, aby ty si homogenizací nerozbil ten tuk. Jinak mlíko, když vyleješ z flašky, tak si jako všimneš, nebo běžně, když koupíš v obchodě mlíko, tak si všimneš, že ono nahoře se neusazuje smetana. A to je blbě prostě. Ty nemůžeš jako rozbít ten tuk a jako ještě věřit v to, že bude pro tebe prospěšný. Druhá věc, z toho mlíka se hodně toho tuku odebírá, takže to mlíko jakoby přirozeně je docela tučný produkt a tady je vlastně to mlíko, jak to z té krávy vyteče, případně se lehce jako pasteruje, aby vydrželo, protože jako mlíko vydrží jinak 3-4 dny a zkejsne. A tohle to vydrží třeba 10 dní, ale pasteruje se opravdu jemně. A pro mě ještě jako jedna informace, která je vlastně jako ohledně mlíka hrozně důležitá, je, že my když jsme jako přešlechtili krávy, teďka my jako společnost, si myslím, ne my jako v Bezobalu, tak jsme přešlechtili krávy do toho stavu, že ta bílkovina, která jako v tom mlíce je pro nás nepřirozená. A z toho pramení ale intolerance k laktóze, z toho pramení různý alergie. A je důležitý uvědomit si, že všechny tyhle jako ať už genetický nebo jako šlechtitelský snahy můžou mít i druhou stránku mince. A ta druhá stránka mince u toho mlíka je to, že prostě je nám po něm blbě. A náš dodavatel prostě dělá jako mlíko z Jerseyek. To jsou jako krávy, které jsou jako původní. Ten kasein v tom mlíce je prostě jako ta dvojka, ten, co je jako vhodný pro nás, ten, co jako nevytváří ty intolerance a alergie. A to je to pravý mlíko. Prostě to, který je z dobrý krávy, z pastviny, neupravený a čerstvý. Hele, pyšní jsme na naše ořechové másla, protože čerstvý ořechové máslo, ať už je to třeba to arašídový z mlínku čerstvě namletý, nebo ty másla, které máme už jako udělaný, tak to se tady sehnat moc nedá. A vlastně jako ta potravina každá, zase jako kdybych měl odpovědět v krátkosti o takhle hlubokém tématu, tak to není jednoduchý, ale každá potravina vznikla tak, aby ve své původní podobě si zachovala co nejvíc z těch hodnotných vlastností. Když vemu třeba semínko, ze kterého se mele mouka, tak to semínko prostě nejlíp vydrží jako semínko a když ho umelu, tak začne degradovat. Takže čerstvost všech těch potravin je strašně důležitá pro to, aby ty, když za ní už ty peníze dáš, aby si z ní vytěžil co největší hodnotu. Takže v krátkosti oříškový másla. Máme hrozně rádi a vyrábíme si je sami. Hele, v této je docela obtížné době. Válka na Ukrajině samozřejmě se na nás poznamenala, lidi začínají šetřit, korona se na nás poznamenala, ale co mě žene dál je to, že mi to dává smysl, že bych hrozně rád, aby se to rozšířilo, aby ty lidi, kteří jsou naši dodavatelé, tak aby byli jako majoritní většinou těch farmářů, co to v České republice dělají. Aby jako víc se podporovalo lokální kvalitní zemědělství, který respektuje půdu.
to mě neláká. Mám jakoby se zahraničníma bezobalovými obchodama dobrý vztahy, taky se známe vlastně ta Evropa. Je to tak. Ta Evropa je docela malá a vlastně mě hrozně přijde příjemný, že to konkurenční prostředí tady není jako nepřátelský. Že je to jako, že ty lidi si prostě pomáhají, raději si, znají se. A expanze do zahraničí vlastně odporuje trošku té lokálnosti, která pro nás je jako klíčová. Hele, pro mě jako nejvíc zajímavý a co mě nejvíc baví je jako rozšíření, říkáme tomu interně bezobalová farma, protože prostě chceš jako, aby ty lidi, kteří s tou potravinou dělají a raději těm zákazníkům, tak aby znali její původ, aby věděli jako odkud jde. Takže se snažíme jako propojit to s farmou, kterou tak nějak postupně budujeme, zatím si jako nic moc nevyrábíme, spíš to jako připravujeme. Ale už to máme propojený třeba tak, že když tady je nějaký potravinový zbytek, stvrdne chleba, tak se odveze jako bezobalovým slepičkám a ty prostě pak zase jako dají vajíčka, který já přinesu na schůzku a tak si je rozebereme v týmu a chcem to propojit s tím statkem, protože potraviny prostě s tím ladějí. Dobrá otázka. Je pro mě zajímavý, že jako na, vlastně jak v té společnosti, jak v těch firmách, prostě té ekologii, těch influencerů rozumí pár a my s nima chceme spolupracovat, protože oni vědí prostě o čem mluví. A pak je spousta influencerů, kteří se jako svezou na ekologii, že řeknou jako je hrozně pěkný doma si vyrobit, já nevím, prací prášek a nevědí do té hloubky.